Vítejte u Hraj si se mnou, hračky pro děti. Já tady mám pro vás dneska návod, jak se dá plést do kuleta, které metody vlastně existují. A to jsme si myslím ukazovali už v jednom z minulých videí, jednu z těch metod tedy alespoň. A dneska tedy to, jak se dá měřit a jak pracovat se čtyřmi jehlicemi a jak vlastně plést. Tedy do kulata není to tak jednoduché, nebo je to jednoduché, když se člověk do toho dostane. A o to se tedy dneska pokusíme. A já vlastně nepůjdu dneska úplně do těch detailů, jak se pracuje s těmihle jehlicemi, ale spíš se podíváme na ty výhody a nevýhody těch různých metod. Jestli tedy jehlice, které jsou spojené, to je tedy spíš můj favorit, anebo jestli tedy čtyři jehlice. Takhle, to je tedy to. Tradiční metoda, jak vlastně háčkovat do kruhu, a tohle se každopádně hodí na všechno, co má malý průměr, jako třeba ponožky. Tady to vlastně není zas takový problém a tu jehlici v téhle velikosti taky každopádně najdeme a to se dá individuálně vlastně nastavit, jak to bude dlouhé nebo krátké, a ty očka se vlastně dají i ubrat nebo přidat na každé jehlici, tedy můžu to pozměňovat a je to tedy opravdu celkem jednoduché a pracuju vždycky vlastně s jednou jehlicí, že vlastně touhle jehlicí, kterou mám vlastně zvenku, pletu tady a tím vlastně osvobodí, abych tak řekla, tu jehlici a takhle to pořád pokračuje dál. A tady, co se mi na tom tedy moc nelíbí, je, že je tolik vlastně jehlic a člověk to vlastně musí držet, že pracuju s dvěma jehlicemi, ale tři jehlice tam přece jenom jsou taky ve hře. A tady vlastně se může taky stát, že to bude moc natažené a myslím, že když to někomu vyhovuje, tak s tím může dobře pracovat. Pro mě tedy spíš to není úplně tedy ideální metoda, ale to proti gustu žádný dišputát. Na některé projekty opravdu hodně praktické a tady mám tedy tuhle metodu a podle mě by si to člověk mohl udělat tak jednoduché, jak to jenom jde, a to je tedy pro mě tedy tahle metoda, a to je spojených jehlic, a tohle tedy můžu o hodně líp přenášet, že nemám tedy tolik těch jehlic. Mám tady tedy jenom dvě, které jsou spojené a to jde opravdu hodně, hodně jednoduše. A tady mám tedy dvě různé varianty a
jsou to jenom dvě jehlice, takže že se mi to vypáří nebo vypadne nebo něco ztratí, to se každopádně hodně snižuje tohle riziko a myslím, že nebo pro mě alespoň já se v tom tedy každopádně o hodně líp orientuju, když mám jenom ty dvě jehlice a ne tedy čtyři plus tu, kterou, s kterou pracuju. A tady mám tedy ty jehlice s delším drátkem mezi tedy těmi jehlicemi a tady mám tedy ten to spojené tím ne drátkem, ale vlastně takovým gumičkovitým provázkem, aby to tak nazvala a s tím se tedy opravdu hodně dobře pracuje, je to opravdu hodně lehké a nevydává to ani žádné zvuky, jako ty tři jehlice, tak to je každopádně bod nahoru a s těmihle jehlicemi se dá tedy samozřejmě plést do kulata, ale i takhle jednoduché placaté věci, abych tak řekla, že to nemusí být jenom kulaté vzory, ale tyhle jehlice se hodí i na placaté projekty a to tedy už hodně snižuje i ten počet těch jehlic, které člověk musí mít dohromady doma. A co je tedy ještě další bodík u mě nahoru, je, že není to tedy úplně taková výhoda, ale když má člověk vlastně takové hodně speciální jehlice, tak má člověk zase o něco víc věcí doma, ale tyhle speciální jehlice na tu čepici jsou vlastně, tady není vlastně žádný ten provázek mezi, jsou to tedy jehlice, které jsou přesně dělané na pletení čepic a to se tedy hodně, myslím, vyplatí a jde to i hodně, hodně rychle a mám tady vlastně i ten stejný odstup těch oček. Tady na to vlastně nemusím vůbec, teda tady na to musím dávat pozor, zatímco u té čepice nebo u té jehlic na tu čepici na to vůbec pozor dávat nemusím. A tady tedy ještě malý tip, poslední a první očko udělat trošku pevnější, když už se tedy rozhodnete pro tuhle metodu. A to jsou tedy ty metody a já tedy zůstanu nejraději u téhle, ta mě tedy vyhovuje úplně nejvíc a vím, že jaký to má prostě průměr a potom to jde raz, dva, je to opravdu velká rychlovka a tady ještě tip u těchto spojených jehlic, vyhledat si tedy jehlici nebo tu délku, která je o něco menší, než by měl být ten projekt. Vlastně, když mám tyhle spojené jehlice, když mám vlastně moc velký ten průměr, tak za to tak tahám a potom se mi to celé posune a už to vůbec nesedí. A jak jsem tedy říkala, ten průměr by měl být o něco menší, než je tedy ten můj projekt, třeba pro průměr hlavy. A tady mám vlastně Magic Loop, abych tak řekla, metodu. A
To je tedy něco jiného, než jako u téhle čepice chci třeba udělat něco, kde je ten průměr ještě o něco menší a už mám jenom pár oček a pak je tedy vhodné si zvolit tuhle metodu, jak říkám, tu Magic Loop a to je vlastně tohle, že jsem si stáhla tyhle očka a tady vlastně můžu mít třeba tři očka a přece jenom háčkovat dál. K tomu můžeme vytvořit ještě extra video s detailním návodem. Tady jsem to použila, mám opravdu maličký průměr tohohle háčkování a tady vidíte opravdu ten malý průměr tohohle kroužku a tam s tím se opravdu hodně těžce pracuje a tady jsem to taky vlastně použila, že tady mám ten delší vlastně drátek, který je na levé straně a tím pádem je tam pro mě trošku víc místa a tenhle Magic Loop je vlastně trošku něco podobného, jako když člověk pracuje s těmi několika jehlicemi, ale každopádně to tolik nevydává zvuku a není to takový randál, abych řekla, jako když mám několik těch jehlic a já tady mám ještě takový dobrý set pro začátečníky, tady jsou tedy různé velikosti i různé délky těch háčků, nebo tedy ne háčků, ale těch jehlic, tedy na délku i na velikost a tenhle drátek je tedy několikrát v téhle sadě. A jinak jsou tam i různé tloušťky vlastně a tohle jsem, abych vám to nezapomněla říct, já nevím to, jestli je vidět na té kameře a tady je vlastně 100 cm napsáno a to není tedy délka tohohle drátku, ale od špičky té jehlice až ke špičce té druhé jehlice. A to tedy jsem chtěla poznamenat a na to tedy dávat pozor, když kupujete tedy takovéhle jehlice, takže vždycky od špičky ke špičce a ten drátek je do toho započítaný. Jestli tedy chcete mít něco menšího nebo kratšího, tak se samozřejmě dají najít různé velikosti na internetu. A jak jsem říkala, tohle je tedy docela dobrý set pro začátečníky a tady je vlastně i kratší ta jehlice a tohle tedy super na začátek, na vyzkoušení a když si potom všimnete nebo když vám potom připadá, že něco chybí, tak se to dá samozřejmě ještě dokoupit. A v téhle sadě je i malý takový klíček a tím se to vlastně dá takhle obmotat a ten drátek vlastně se dá potom přendat na jiné jehlice a jsou tady i takovéhle stopky a tím se samozřejmě dá vytvořit jakoby rovná jehlice, abych tak řekla. Takže s těmihle jehlicemi se dá opravdu pracovat i jako s normálními rovnými jehlicemi a na vyzkoušení, jak říkám, hodí se to úplně super, ale jestli chcete i tak vytvořit
nebo vyzkoušet pracovat s těmi 5 jehlicemi, tak tomu nic nestojí v cestě. Mně osobně se tedy zdá tahle metoda jednodušší. A tady tedy ještě jednou na ukázku. Tady máme těch několik jehlic dohromady a celé to klape a já mám vždycky strach, že nějakou jehlici ztratím, že mi to vypadne, ale každopádně jedna metoda a druhá je, že použít spojené jehlice, což tedy já osobně doporučuji a dávat tedy pozor, jak jsem říkala, na to, jaký to má průměr a myslím, že to jde i hodně, hodně rychle, nebo tedy aspoň mně to rychleji utíká a pro mě ale, jak říkám, vyhovuje víc a nebo ten Magic Loop, jak jsem popisovala a to je tedy na tu situaci, kdybychom museli ty očka stolic zredukovat, že by to bylo úplně kratoučké, ale každopádně jde touhle metodou udělat cokoliv. Tady ještě ta ukázka toho, jak by to vypadalo, když by tam bylo opravdu jenom maličko těch oček a když by to bylo hubené. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, že vás to bavilo, že vám to k něčemu bylo, tedy pár tipů na pletení a můžete i napsat, co bychom si měli ukázat příště, co by vás zajímalo, co potřebujete na vaše projekty. Pište do komentářů, budu se těšit i za palec nahoru a samozřejmě taky u jednoho z dalších videí. Ahoj příště!